Tak pozvání zhodnocení utkání s Kolínem přijal Jakub Malý. Takže Kubo, co se dnešního zápasu týče, tvůj první zápas za Třebíč, tvůj první gól mezi dospělými, jaký je to pocit? Tak je to krásné, vždycky, když se dá gól, ale jde hlavně o to, že jsme vyhrali jako tým a jsem rád, že jsem konečně mohl nastoupit taky po dlouhé době za chlapy a vůbec do zápasu kvůli této situaci, že to je paráda. Co se vlastně celého zápasu týče, tak vy jste vlastně z začátku de facto hosty drtili, měli jste jasnou převahu, takže jaký byl ten dnešní zápas z tvýho pohledu? Tak my jsme si jasně v kabině řekli, že jsme vedli, že se to musíme pohlídat, takže jsme hráli v klidu, když jsme věděli, že vedem, byli jsme celý zápas lepší, jak jste řekl. Takže jenom pohlídat si výsledek a zbytečně neblázně, aby jsme nedostali zbytečné góly. Co se týče tvý liney, jaká byla ta souhra, jaká je atmosféra v kabině a celkově takhle? A tak jako kluci v kabině vzali úplně v pohodě, na zápase mě pomohli, popláceli mě když po nějaké dobré jako povinné akci. A v lajně, jako byl to první zápas, ale sedli jsme si myslím, když nám něco nešlo, tak jsme si to vyříkali na střídačce, takže v pohodě. Jakube, trošku zlomyslně řeknu, co nám to děláš. My jsme ti ještě nestačili dát profilovku na web a ty už si dal první branku. Kolik je taxa? Určitě něco platíš jako nováček a ještě k tomu první gol, to bude asi mastný, si myslím. Jo, jak už mi kluci psali na tabuli nějakou pokutu, jako nebudu říkat, kolik to je, to se neříká, ale už jsem napsaný, takže to bude něco z výplaty. Viděl jsem, že jsi schoval puk, nebo hráči ti ho přivezli, tak jaký to pro tebe má význam, takhle si schovávat ty drobnosti z toho, když máš nějaký milník v kariéře? Jak rozhodně se ho vystavím, jako já jsem ani nevěděl, že tam kluci jeli, až mi to pak říkal na střelce. Pan vedoucí a doma si ho vystavím, je to paráda, jako první gol za chlapy, tak to přidám, co mám na poličku, třeba z reprezentace puky. Málo kdo v první lize se může pochlubit tím, že má olympijského reprezentanta v týmu, Třebíč ho teď má. Navíc první gol, jak se tady cítíš, Třebíči, a jak je vlastně tým přivítal? Tak jak jsem říkal, kluci mi připadli výborně, mám to kluci jako z domu, že jo, některý kluky jsem tady už znal z Brna, třeba Michala Furcha, Daniela Kovalčeka, takže v pohodě, jako pomohli mi a tady to znám, už jsem tady hrával, jako proti mladších jako kategoriích, proti Třebíček v pohodě. Zpátky k zápasu, který moment byl zlomový v tom, že jste dneska vyhráli a získali 3 body? Tak já si myslím, že rozhodně na první třetina, když jsme jim dali ty 3 góly a pak už jsme si to pohlídali v pohodě, zbytečně jsme nebláznili, takže ta první třetina si myslím. Co říct k tomu závěru, tam lítali pěsti, možná i nějaký ostřejší slovíčko, co k tomu říct? No tak já si myslím, že oni to už nezvládli, nešlo jim nic, přišlo mi, že se dneska vůbec nenahráli a jasně, že jsme byli lepší, takže možná na konci frustrace, když mi to přišlo zbytečný, jako, že hráli docela zákeřně už potom, že sekali, ale to se prostě stává, no, když je to vyhrocení a jsou frustrovaní, takže. Díky, ať se daří. Děkuji.